Zdá se, že Jakub má v životě všechno. Fajn rodiče. Musíš používat gumu. Gumovat, kamaráde, gumovat. Věrné kamarády. No víš, chci dneska lidi překvapit. Máme spolu půlroční výročí, takže... Půlroční výročí, taky půlku dortu, ne? Životní lásku. V noci jsem něco prožila. Teď se začínám bát. No, tak to asi byla velká katastrofa. Právě že. Jenom ty prachy mu chybí. 7 dní je dost dlouhá doba na to něco vymyslet. Tak za vás začne myslet Iva. Dluhy, exekuce, vymáči. Jakubův život je v troskách. Když každému na pol se podíváš, tobě už někdo žádný prachy nepůjčí. Takže vsadí vše na jednu kartu a udělá krok za hranu zákona. Poslyš, není to zvláštní? My tady máme jiné výpovědi. Já nevím, co víc ode mě chcete slyšet. Jak to končí? Já už prostě nemůžu, pánové, já už jsem úplně psychicky v prdeli. Tady máte zbytek. Tím to pro mě definitivně končí. Vraťte mi smínky. Když se dostaneš. Až jednoho dne potká svého anděla strážného. Jo, tak ty se zdal na Pána Boha. Takže od teďka už jenom dobrý skutky. A ty jsi můj právník? Nebo psycholog? A vy nic podepsat nechcete? Já lituju, nemám zájem. Já nesnáším, když mi někdo skáče do řeči. Mafiána, který chce spasit Jakubovu duši. Ale zjistíme všechno, co se dá. Všechno, co se dá, jasný? Běh o život právě začíná. Tohle jsou moje pravidla. Je vždycky lepší být lovec než oběť. To musíš vidět. Od března v kinech. Inspirováno skutečnými příběhy.